Rozplynul se váš olympijský sen. Srbové, ten zápas byl pro vás určitě fyzicky strašně náročný. Ohromně jste se snažili, ale jak se to hodnotí, když to nakonec nedopadlo, byť jste se snažili, jak jste mohli, ale ta jejich kvalita byla prostě trošku výš? Neřekl bych trošku výš, řekl bych, že o dost výš. Říkal jsem klukům před zápasem, aby jsme v sobě našli všechny zbytky sil, energie a motivace a vůle a dali je do tohoto zápasu, aby jsme z něj mohli odcházet s čistým svědomím a s čistým štítem. Myslím si, že jsme to udělali. Nicméně je potřeba samozřejmě přiznat, že jsme byli přehraní jednoznačně lepším týmem. Proto, aby jsme dneska vyhráli, tak bylo potřeba kombinace toho, aby jsme hráli vynikající zápas a domácí tým hrál špatný zápas. To se bohužel nestalo, my jsme hráli celkem dobře, bych řekl, nicméně domácí nás přehráli. A dá se říct ve všech částech hry, ve střelbě, v doskakování, v asistencích. Ten jejich výkon byl kompletní a zaslouženě vyhráli a postupili. V podstatě každou chybu, kterou jste udělali, ať už v obraně nebo v útočné fázi, tak oni dokázali rychle potrestat. Jak těžko se vlastně adaptuje na tohleto, kdy víte, že opravdu jako neexistuje moment, protože jste vlastně pak doháněli víceméně to 10bodové manko většinu zápasu? Tak to je samozřejmě basketbal na té nejvyšší úrovni. Ty nejlepší týmy právě trestají chyby. Když hrajeme proti Japonsku, můžeme si nějaké chyby dovolit a dají se napravit nebo dají se nějakým způsobem nahradit, eliminovat. Nicméně proti těm nejlepším týmům to nejde. Každá ztráta, každá naše nekomunikace v obraně, špatný přebrání, zaspání bylo potrestaný košem, takže nevím, jestli se jako přizpůsobit. Zkrátka takhle se ten basket na té nejvyšší úrovni hraje. Máme hráče, kteří jsou zvyklí ho takhle hrát, ale bohužel jako tým je potřeba přiznat, že na ten miniturnaj nás samozřejmě nezastihnul ve stejné formě a ve stejné euforii, tak jako loňské mistrovství Evropy. Může k tomu být několik důvodů, které bychom tady mohli omílat, bychom tady mohli říkat dokola a možná by zněli jako výmluvy. Nicméně je to fakt, prostě jsme nebyli nejeli jsme na stejné vlně jako loni a bohužel se to naplno projevilo v tom dnešním zápasu. Petr Benda říkal, že vlastně už se asi rozmyslí nebo že uvažuje o tom, jak to s reprezentací bude dál, oznámí to. Jak to teď střebáváte vy s tímhletím tématem? Já to momentálně střebávám tak, že jsem po zápase šel do hlediště, zavolal jsem tátu i mámu, kteří tady byli a řekl jsem jim, že si nejsem jistý, jestli to byl můj poslední zápas, ale kdyby náhodou byl, takže jsem rád, že tady byli a že mě měli možnost vidět odehrát můj poslední zápas v národním týmu. Už jste se mě na to ptali včera, já nebudu teďka momentálně dělat nějaký rozhodnutí a prohlášení. Samozřejmě záleží na tom, jakým směrem se dál bude reprezentace ubírat, jestli bude pokračovat ten Greensport a tak dále. Není potřeba se teďka hrnout do nějakých rozhodnutí, taky si to rozmyslím a uvidím, jestli. Příští rok se jde na mistrovství Evropy, takže to je samozřejmě lákadlo a uvidím. Samozřejmě to nezávisí na mě. Mám doma rodinu, která už je druhý léto ve země. Loni jsem zmeškal první 2 měsíce života mojí dcery. Letos jsem kvůli tomuhle turnaji zmeškal její první narozeniny, takže budu to samozřejmě i po dohodě a jako po konzultaci s ním. Já takovou to zdůvodí samozřejmě chápu. Takže to je velmi dobrý. Ale Vojta už říkal, že doufá, že přemluví k pokračování. Že mě přemluví k pokračování. Nevím co, Vojta zatím nic neříkal Vojta, tak uvidíme, jestli bude nějak lobovat. Jako když jste zmínil ten loňský Eurobasket, byl to řekněme strop, nebo respektive to, jak by se tenhle tým chtěl profilovat, jak by chtěl hrát a všechna ta dynamika, co vám tam loni šla, tahle rychlá hra? Nevím, jestli to byl strop, nicméně samozřejmě nejenom výsledky, které jsme dosáhli loni na tom mistrovství Evropy, ale i styl hry, způsob hry, jakým jsme hráli, tak strmý vlnu euforie, přinesl sebou větší očekávání. Loni jsme jeli po 2měsíční přípravě, nebo 2,5 měsíce přípravě a byli jsme hladový tým, který měl před sebou nějakou vizi a šel za ní. A to bylo jiné. Je potřeba si uvědomit, že vlastně pokračujeme v sezóně, která už teďka skoro čítá 12 měsíců v kose basketbalu a
není to samozřejmě jednoduchý. Já si myslím, že to bylo vidět nejenom na nás, ale je to vidět i na ostatních týmech. Až do dneška, teda, když jsem viděl Teodosiče, jakým způsobem běhal po hřišti, tak se mi taky zdálo, že tady úplně nechce být. Jako příklad, když to dám. Nicméně, jo, byl to způsob, jakým bychom se chtěli, jakým bychom samozřejmě chtěli hrát, jakým musíme hrát, proto aby jsme byli úspěšní, protože my nejsme Srbové, nebo nejsme Litevci, kteří tyhle týmy, kteří dokážou jedinečným výjimečným talentem a soupeře přehrát, přestřílet a tak dále. Naše identita tohoto reprezentačního týmu musí být tvrdá práce, rychlá hra dopředu a snaha o to skorovat jednoduchý košík. Platí, že se na výhry nad takovými velkými soupeři to prostě musí sejít všechno pro nás. Opakuju to, co jsem říkal, proto aby jsme porazili Srbsko, tak je potřeba kombinace toho, aby jsme hráli výjimečně a oni hráli nejvíc průměrný zápas. To se dneska nestalo. Měli tady podporu celkem slušně zaplněný haly a bylo vidět, že hrajou celkem v pohodě a my jsme jim to stěžovali, řekl bych tak 27, 28 minut možná jsme jim to stěžovali, ale pak už prostě ta jejich kvalita se projevila naplno. Jirko, jak vidíte budoucnost obecně toho českého basketbalu reprezentačního třeba v horizontu 2 let? Tak v horizontu roku ho vidím velmi dobře, protože samozřejmě jsme kvalifikovaní na další Eurobasket, který se bude hrát v létě. Otázka je, co bude potom, protože Tomáš odchází do NBA. Já si myslím, že Honza tam má namířeno taky. Dochází ke změnám v systému kvalifikací. Vlastně nebude se hrát už během léta, bude se hrát během přestávek uprostřed sezóny, takže potřeba si uvědomit, že pokud tyhle dva kluci budou za mořem, tak český národní tým do další kvalifikace s ním asi nebude moc počítat. Takže po roce 2017 to samozřejmě bude to bude jiný, ale v horizontu roku ho vidím dobře. Myslím si, že ten tým má pořád v sobě potenciál hrát dobře a je to příští Eurobasket a hraje tam stejně tak jako my. Děkuji. Díky moc. Prosím.